Vítejte u dnešního rozboru. Hned na úvod skočíme rovnýma nohama do jednoho z nejslavnějších a popravdě i nejabsurdnějších textů, jaké kdy vznikly. Čeká nás Proměna od Franze Kafky. Je to přesně ten typ příběhu, který nepřestává fascinovat napříč generacemi, protože otevírá ty úplně nejtíživější otázky o lidské existenci. Hned na začátek se nabízí jedna docela mrazivá myšlenka. Co se vlastně stane, když člověk ze dne na den ztrátí svou užitečnost pro společnost? A co hůř, pro svou vlastní rodinu? Přesně tenhle děsivý existenciální strach je totiž úplným jádrem materiálu, na který se dnes zaměříme. Krásně to ukazuje, jak neuvěřitelně křehká je lidská pozice ve světě, pokud ji definuje jen čistý výkon. Tak jo, pojďme si rychle projet naši strukturu. Nejdřív autor a doba, pak literární zařazení a kompozice, mrkneme na děj a postavy, projdeme hlavní témata a motivy a všechno to zakončíme rozborem jazyka a stylu. První část. Autor a dobový kontext. Takže Proměna byla napsána v roce 1912, i když oficiálně vyšla až o 3 roky později. A tady je hrozně důležité vnímat ten kontext. Jsme v Evropě těsně před první světovou válkou. Je to takováto zvláštní dusná doba, kdy se hroutí staleté tradiční hodnoty a lidé masivně ztrácejí pocit jakýchkoliv jistot. Ten starý svět se doslova rozpadá před očima, ve vzduchu visí katastrofa a přesně tahle svazující atmosféra tohle dílo naprosto zásadně formovala. Samotný Franz Kafka patřil k pražským německy píšícím autorům a nebyl v tom sám. Tvořil totiž v okruhu takzvané pražské německé literatury, po boku intelektuálů, jako byl jeho nejbližší přítel Max Brod nebo třeba Franz Werfel a Egon Erwin Kisch. Proměna mimochodem pochází z Kafkova nejtodnějšího období a je to jeden z mála textů, co vyšel ještě za jeho života. Tematicky je to zkrátka čistý Kafka. Dokonaná ukázka jeho posedlosti, pocity odcizení, úzkosti, nepochopitelné viny a naprosté bezmoci vůči lhostejnému světu. Druhá část. Klasifikace a kompozice. Z historického hlediska jsme v první polovině 20. století. Kafka tímhle textem naprosto geniálně předznamenal směry, jako jsou expresionismus a existencialismus. Ty se hodně zaměřují na hledání smyslu existence v odličtěném světě. Ukazují tu základní absurditu bytí. Takový ten pocit, že jsme prostě hozeni do reality, které vůbec nerozumíme, ale musíme hrát podle jejich pravidel, ačkoliv nedávají žádný smysl. Co se týče formy, jde o epickou prózu, konkrétně novelu, ale to nejzajímavější je kompozice. Ta je totiž přísně chronologická a rozdělená do 3 jasných částí. Děj jde neúprosně kupředu v jedné přímce. Ty 3 kapitoly vlastně fungují jako takové neviditelné odtíkávající hodiny, které s mrazivou přesností směřují k naprosto nevyhnutelnému konci. Třetí část. Děj a postavy. Pojďme se teď přesunout přímo do bytu rodiny Samsových. Známe to asi všichni. Příběh začíná tím naprosto šokujícím probuzením. Obchodně cestující Gregor Samsa zjistí, že se přes noc změnil v obřího hmyza. Ale pozor, ta hlavní absurdita je v tom, že ho vůbec netrápí jeho nové obří krovky. Trápí ho, že zmešká vlak do práce. Gregor je následně izolován ve svém pokoji a rodina, která z něj doteď žila, musí začít sama pracovat. To naprosto překope celou jejich dynamiku. A tragické finále, Gregor je zraněn jablkem, které po něm hodí vlastní otec a nakonec umírá zapomenutý a sám. A to nejhorší na tom všem je, že jeho smrt přinese rodině jen nefalšovanou úlevu. Na samotném Gregorovi vidíme obrovský a hodně strmý pád. Původně je to neskutečně obětavý živitel, člověk, na kterém všichni blízcí ekonomicky i existenčně závisí. Jenže po proměně stává se z něj jen zbytečná a odcizená přítež. Ztrácí zbytky lidské důstojnosti a stává se takovým bolavým symbolem člověka, který byl jen zneužit a pak odvržen. Ten psychologický rozklad se ale krásně, i když dost krutě, zrcadlí i na jeho sestře Gretě. Na začátku jí to hrozně zasáhne, má s ním soucit, jako jediná mu nosí jídlo a stará se o něj. Jak ale čas běží a ona musí jít do práce, ten soucit se prostě vypaří. Vystřídá ho čistá, chladná bezcitnost. Bratr pro ní přestane být člověkem a stane se jen parazitem, kterého je nutné zlikvidovat. A rodiče to celé pod tlakem jen dorazí. Otec, který dřív jen pospával v křesle, se najednou stává agresivní a utlačovatelskou autoritou, která na syna dokonce fyzicky zaútočí. Matka je zase vykreslená jako hrozně slabá a submisivní, je úplně paralizovaná hrůzou a nedokáže tu absurdní situaci absolutně nějak uchopit, což ukazuje totální kolaps té rodinné buňky. Čtvrtá část, témata a motivy. Co ten obří hmyz vlastně znamená?
Tady se nám to krásně rýsuje. Ty nejhlavnější motivy jsou jasné. Odcizení jedince, ztráta lidské důstojnosti, neustálý pocit viny a selhání, destrukce rodinných vztahů a marný boj jednotlivce se společností. Ten fantastický prvek proměny v Brouka zkrátka není žádný levný horor. Je to precizní analytický nástroj, pomáhá odhalit tu skrytou a mrzivou chladnost, která v mezilidských vztazích ve skutečnosti panuje. Z čehož nám vychází ta ústřední myšlenka celého díla. Společnost a někdy bohužel i vlastní rodina jedince přijímá a toleruje jen do chvíle, dokud přináší užitek. Jakmile se z něj stane přítěž, je prostě odmítnut a zbaven jakékoliv důstojnosti. To je ta tvrdá pesimistická pravda, kterou nám novela předkládá. 5. část – jazyk a styl. Jak Kafka tuhle atmosféru buduje? Kafka tady totiž používá jeden neskutečně silný paradox. Člověk by u takové hororové zápletky čekal spoustu dramatických emocí a hysterie. Jenže jazyk je tu naprosto věcný, strohý, realistický, až skoro úřednický. K šíleně děsivým a bizarním věcem se tu přistupuje s chladným klidem. A tenhle kontrast tu psychologickou tíživost ještě mnohonásobně zvyšuje. Další zajímavá věc – vypraveč. Máme tu klasickou R-formu, vyprávění ve třetí osobě. Ale přitom jsme neustále skoro až klaustrofobicky zamčeni v Gregorově hlavě. Prožíváme jeho absolutní izolaci zevnitř, ale zároveň nám vypraveč pořád drží ten chladný odstup. Tenhle odosobněný styl popisu naprostého zoufalství je přesně tím, čemu se dnes s respektem říká kafkovská atmosféra. Kromě toho je text samozřejmě nabitý spoustou literárních figur. Jsou tu propracované metafory a symboly, všechno rámuje groteskní absurdita a neustálé kontrasty, jako třeba právě to banální přemýšlení nad prací, zatímco máte 6 nohou a chytinový krunýř. Plus jsou tu prvky silné nadsázky a hyperboly, které vyhání lidské pokrytectví až úplně na dřeň. Blížíme si do finále. U Kafky platí jedno pravidlo. Nikdy neexistuje jen jeden jediný správný výklad. Ale naprosto oprávněně můžeme tohle dílo vnímat jako ostrou kritiku kapitalistické odličtěné společnosti. Společnosti, kde všechny vztahy, i ty nejužší rodinné, stojí a padají s čistým ekonomickým kalkulem a užitečností. Je to opravdu temná, ale mistrovská sonda do existenciální úzkosti. Což nás logicky přivádí k poslední, hodně provokativní otázce. I když text vznikl před víc než stoletím, pořád nepříjemně rezonuje. Pokud je naše osobní hodnota i dnes ve společnosti neustále spojována jen s výkonem a praktickým užitkem, co se stane s kýmkoliv z nás, jakmile z jakéhokoliv důvodu už prostě produkovat nemůžeme? Je to těžké téma, ale rozhodně to stojí za zamyšlení. Díky moc za pozornost a brzy se budeme těšit u dalšího rozboru.